Někdo nás tedy provede od toho základu těch mini počítačů přes to, kde teď otevřeme na těch počítačích, těch vláknech a dostaneme se tím až na ten, řekněme, druhý ostrov, druhou stranu toho počítačového světla k těm úplným počítačům, které se tím kartám. To znamená, dneska tedy pokročíme na to dvěpe učko na počítání těch grafických kartách, které jsou tedy navržené primárně právě hlavně pro to výkonné počítání. Čili tam se samozřejmě nedá úplně operační systém, která se tam pracovat klasickým způsobem, ale na silné výpočty nebo na intenzivní výpočty jsou ty dvěpe učko ideální. Takže teda ocitáme se v té poslední části toho našeho kurzu a budeme se tedy zabývat dneska tou grafickou kartou a to technologií, která grafické karty dokáže ovládnout. Jak se tím vlastně do programátoři můžeme dostávat. Tak, proč to grafické počítání? No, v podstatě protože není momentálně nic výkonnějšího. Takže když se podíváte v podstatě na aktuální stav, třeba to, co jsme se podívali, na poslední prezentace třeba od NVIDIA, tak vlastně oni přímo navrhují počítače jednak pro Teslu a jednak pro ty autonomní systémy řídící, jo? Že v podstatě využívají právě třeba deep learning, deep machine learning k tomu, aby v podstatě nějakým způsobem byli schopni zvládnout vlastně veškeré ty situace, které potřeba od nás stávají. To znamená, těch intenzivních výpočtů tam je poměrně dost a je potřeba k tomu tedy taky mít odpovídající výpočetní platformu. Takže když se podíváte třeba na YouTube, tak to tam jednoduše asi najdete. Čili můžeme zkusit najít, ale myslím si, že si to může najít prostě bych každý sám. Tak, když se podíváme na Firefox na YouTube, tak jsme tam v podstatě asi měli jednoduše. Potom, když se podívám to na Android, možná ty ukázek je samozřejmě víc, ale už vlastně jsem pracuji teďka celý rok. Čili ty poslední prezentace jsou vlastně, ty první prezentace jsou někdy z jara, to znamená, tady v podstatě potom můžete vlastně vidět, jak s tím začínali někdy v únoru a postupně, jak se ty počítače vlastně učili, tak v podstatě nabírali zkušenosti a naučili se ta auta vlastně řídit. No, ale ten určitý výkon v podstatě poskytují právě ty grafické adaptéry, takže ty začátky, jak to tam jsme dali ty sloupky. No ale ve finále to potom zvládalo do mezení, vlastně bylo podobné, protože ty začátky byly krušné, ale stávají se stavy takový, že vlastně to auto zvládali, jestli žijou cestu, jo. Takže oni prostě to auto učili, přizpůsobovali ho tomu okolí a tomu potřebovali samozřejmě tam komunikaci. Čili proto tedy vlastně my se o tímhle tím zabýváme, protože ta vlastně ta grafická karta neslouží jen tomu, aby nám zobrazila ty informace, které chceme jako programátoři vidět, ale i k tomu, aby sloužila v podstatě dalším účelům. Takže, přesunu se tedy zpátky na moje stránky, tam jsou první materiály a nějaké ukázky, které jsou postupně projdeme. Má poměrně dlouhou historii. To znamená, začínalo se už v podstatě před 40 lety na nějakých malých distributorových počítačích, kde právě ten grafický výstup byly navržené první obvody, které ten grafický výstup nějakým způsobem samostatně obhospodařoval. Čili ta historie je poměrně dlouhá. Na PCčkách se tohleto objevilo ve formě karty od IBMky. A v 90. letech byly cíleně založeny postupně dvě firmy, obě se chtěly vlastně zabývat těmi grafickými kartami a návrhem vlastně grafických karet, které byly obsahované. Takže v 93. vznikla firma NVIDIA, o rok později vznikla firma 3DFX a obě ty firmy v podstatě po dvou letech vývoji vyprodukovaly na trh nějaké grafické karty. Takže NVIDIA svůj první čip představila v 95. a o rok později firma 3DFX. Tak, v 99. NVIDIA
instalovala vlastně kartu vylepšenou o grafické transformace, to znamená, že grafická karta sama dokázala udělat určité transformace objektů z prostoru. Jinak spoužilo procesu triviální akcelerace zobrazování. Tak, v roce 2000 Nvidia koupila svého konkurenta, čímž získala větší portfolio, větší zkušenosti, ale taky bohužel trošku chaos v kartách, v řadách ORG, trošku samozřejmě svým uživatelům jsme přehodili na situaci, protože těch produktů, které měli na trhu, bylo poměrně dost. Takže to postupně začali nějakým způsobem modifikovat a samozřejmě rozšiřovali tu funkcionalitu. Takže postupně přidávali další a další funkcionalitu. S tím, že vlastně už od toho roku 2008, kdy tu kartu rozšířili o počítání s ploutovými čísly na dvojnásobné přesnosti, čili klasicky, že to vezmeme se školy, tak dubly, tak ty dubly v podstatě už byly proti tomu, aby Nvidia vyprodukovala grafickou kartu, která není primárně karta grafická, ale primárně karta výpočetní, která samozřejmě grafická může i nadále sloužit. Takže v roce 2010 nastal vlastně ten průlom, kdy Nvidia vyprodukovala první grafickou kartu, která s tím návrhem vnitřní architektury byla přizpůsobena tomu, že bude určená pro ní plošku. První nebo primární úlohu hrály počty, možnost počítat. Sekundární úloha byla hry, animace a tak dále. Takže tady se to vlastně zlomilo a od té doby vlastně už ty další architektury, dneska máme Keplera a Maxwella, čili to samozřejmě od toho 2010 další dva kroky pokročilo, ale v zásadě princip je stejný, to znamená, oni se takto designují pořád hlavně to počty, tím, že zvýšili výkony, snížili rozměry té hřišiny, ty přípravy zvýšili počty procesorů, paměti a tak dále, čili technologický pokrok, ale princip zůstal vlastně stejný. Tak, čili co nám to bylo vlastně takový zlomový bod, bylo zcela jasné, že ty grafické karty jsou myšleny vážně pro ty dopočetní úlohy a vlastně my jsme to před těmi 6 lety nasadili taky do výuky, protože jsme si říkali, že tohle to má a dává to smysl do budoucna. Tak, problém byl právě v tom, že první počítání se muselo provádět pomocí OpenGL, znamená, tohle programátorské oznání dovolovalo programátorům využívat tu kartu i k ním účelu, než jenom tedy animacím. Takže bylo třeba jakýmsi způsobem se namapovat reálné problémy na problémy grafické, aby se spočítali a našli si zpátky ty výsledky. To znamená, bylo třeba ten problém jakoby transformovat do grafické podoby. Takže místo toho, abyste měli vyrovnění zvuku, tak jste měli vyrovnění světla, místo toho, abyste měli síly, tak jste měli intenzity odrazu a podobně. No, čili bylo třeba ten úkol transformovat trošku do jiných fyzikálních rozměrů. Tak, v podstatě problém taky s těma grafickými kartami byl v tom, že to bylo každý bez jiná věc. Grafické karty se od sebe lišily, návrháři těch her měli problém v podstatě psát ty hry tak, aby to fungovalo na větším portfoliu těch karet, to znamená, ty hry třeba byly určeny pro velmi úzké portfolio karet, takže zužovali potom tu aplikaci těch her nebo počítačí, kapu člověk musel mít víc karet nebo se omezit na některé hry. Takže jejich cíl byl nějakým způsobem tohleto odbourat a pokryt to nějakým jednotným systémem. Jo, čili tady to jsou nějaké příklady toho, že násobení magnic v podstatě může sloužit k tomu, aby se potom použilo v klasické matematice. Tak, čili už v roce 2007, kdy ještě nebyla ta firma architektura představená, došlo vlastně v té firmě k tomu, že potřebovali sjednotit tu vývojovou platformu. To znamená, tady v roce 2007 představili tu technologii CUDA. Je to v podstatě programátorské rozhraní. Jo? Čili oni to nazývají Compute Unified Device Architecture, ale ono to Unified platí pouze pro NVIDIA. Čili nemůžeme si dělat takovou moc iluze o tom, že bychom tohle použili třeba pro Intely, pro Radeony, API a podobně. No? Čili je problém v tom, že sice si to v názvu nese to slovíčko Unified, ale unifikuje to pouze všechny jejich platformy. No? To znamená, oni pořád mají ty platformy rozdělené, to znamená, mají tam ty Tesly, mají tam tu mobilní část, mají tam tu desktopovou část, takže pořád došel jsou tam ty kvadry, to znamená, mají tam minimálně čtyři směry toho vývoje. Takže tohle unifikuje programování na všech těch grafických kartách bez ohledu na to, co v těch
Čili ta unifikace spočívá v tom, že se unifikuje architektura pro programování. To znamená, programujete pořád i grafické karty stejně. To podobno to, jak je ta karta organizovaná uvnitř. Tak, čili programování se vlastně pro programátora stává snadnější, tak aby vlastně nebyl nucen studovat tu architekturu té grafické karty. Takže už jsme nemuseli studovat podrobně architekturu mikropočítače, protože jsme tam nasadili nějaké programátorské rozhraní embed, no tak tady jsme nepotřebovali, nebo tady nebudeme potřebovat nějakým způsobem studovat podrobně tu grafickou kartu a bude nám stačit znát to drobné rozšíření jazyka C, které ta CUDA s sebou přinesla. Tak, ta CUDA nám vlastně odstranila tu potřebu využívat OpenGL, takže už není třeba lámat úlohy té podoby toho OpenGL a je možné v podstatě počítat ty problémy přímo. Tak, jak už jsem zmínil, CUDA je drobné rozšíření jazyka C, co nás opravdu jako těrné, jsou tam opravdu nějaké závodky na místě, nějaké ty tři klíčové slova, nic, no. Není třeba se vážit na jazyk C, bude vypadat jinak. Budou mě nějaké vatřinové prostředky, ale tím co tak, nevýhodou té CUDA architektury je to, že to opravdu funguje pro ty NVIDIA karty, takže to je omezení, se kterým se bohužel musíme trošku srovnat, takže když mám na počítači pouze Intel, no, tak musím počítat někde jinde, no, čili proto jsem se připojil dáte, nebo jsem se připojil na nějaký stroj někde v laboratoři. Tak, programování se to budou jak úderně jednoduché, tak aby to zvládli v podstatě nejen ITáci, to znamená nejen profesionálové programátoři, ale aby to zvládli i strojaři, stavaři, i další obory, které vlastně můžou ten vypočetní výkon té grafické karty bez problémů využívat. Jo, takže je to navrženo tak, aby to bylo použitelné i pro neprofesionály. Čili je to nějaké vysoké složitosti, je to poměrně jednoduché, je třeba si pouze představit, je třeba si pouze nějaký způsob zafixovat ty základní principy a postupy. Tak. Výhody toho grafického počítání. Důležitou výhodou tedy je to, že ty grafické počty mohou pracovat ve stovkách nebo tisících vláknech. My jsme tady na tom teďka na počítači v laboratoři zkoušeli, vlastně jsme dělali to třídění, tak tam stačí v podstatě udělat několik desítek vláken a ten výkon toho počítače už v podstatě nějakým způsobem nepřinese žádný další zisk. Tady je to naopak, to znamená, tady těch vláken můžete dělat stovky nebo tisíce, aby se ten výkon tak rozprostřel mezi všechny ty jádra, které ty grafické karty jsou. Tak, čili říkáme tomu prosím vás masivní paralelismus. Jo? Čili je tam opravdu masivní paralelismus. Je tam minimum řídicích obvodů, maximum výpočetů. Tak, co je důležité, že ta vlákna by měla tak být nezávislá, aby ten paralelismus mohl běžet. Určitě ta vlákna na strukturu závisle, s těmi mezi výpočetěma, synchronizací, tak se to samozřejmě začne brzdit. Tak, jaké určitě jsou narožená opravdu pro intenzivní počítání? To znamená, ideální kód je ten, který neobsahuje žádné podmínky. Takže je třeba psát ten kód tak, aby v něm nebyly podmínky. Když tam když to kód je opravdu jenom jako čistý výpočet, tak to je to ideální, co je grafická karta je spojená. Čili pokud tam do toho začnete vkládat ty podmínky, tak už je pro tu kartu zlé. To se jdeme začít za chvilku. Tak, určitě ten procesor graficky nepodporuje takové technologie, které je třeba Intel, jako je vykonávání funkcí mimo pořadí. To znamená, tady nemůžeme spoléhat na to, že bude prováděna samotnými exekučními jednotkami nějaká optimalizace. Ty jednotky jsou opravdu narušené tak, aby prostě hrubou silou počítali. Žádná kontrola, žádná synchronizace, žádná optimalizace. Tak, všechny ty grafické procesory jsou navrženy, pokud možno pro sekvenční přístup do paměti. To znamená, pokud budete v té paměti skákat do sem hodná, tak to ty procesory moc navrženy. To znamená, je to ideální právě třeba pro zpracování obrázku, videa, tam je kontinuální top down. Jo, čili tam je ta grafická karta vlastně jako designována nebo navržena k tomu, aby tam byla vysoká propustnost dat mezi tím procesory. Všichni procesory tam jsou desítky, musí tam být ta vysoká propustnost dá a ta je optimalizovaná pro ten sekvenční přístup. Tak, no a v celé té architektuře je naprostá většina součástek použita pro počty. To znamená, ta grafická karta
má minimum řídicích obvodů, maximum všechno je soustředěno do výpočetních plynů. Jo, čili všechny transistory jsou navrženy pro počítání. Tady vlastně vidíte na porovnávacím obrázku, když se podíváte na klasický design procesorů, vezmeme se třeba klasický Intel, tak tady vidíte vlastně čtyři výpočetní jádra a kolem toho je vlastně hromada dalších transistorů, která ale k žádnému výpočtu neslouží. Největší část toho systému zabírá cache, když jsme se bavili o Intelech a ukazovali jsme si vlastně těch transistorů, tak vlastně už od Pentia Pro je jádro toho procesoru zanedbatelné ve srovnání s počtem transistorů do cache, které vedle toho. A ten rozdíl stále stoupá. Tím, jak narůstává objem té cache, tak se vlastně ty procesory vedle té cache naprosto ztrácí. Takže tady je vlastně značná část součástek a obvodů uvnitř toho procesoru navržená jako pomocné. Čili nic nespočítají, jenom pomáhají těm dvěma nebo čtyřem jádrům. Když máte grafické kartě, tam je naprostá většina těch transistorů navržená pro ty výpočty. Znáte zelená část, to je ta část, kde jsou ty GPU procesory, a tady jsou potom nějaké pomocné registry a vyrovnávací paměti. A dynamická paměť, to je samozřejmě Google systémek, tam se musí upravovat ta data. Vidíte ten poměr té výpočetní části a té řídící části v klasickém procesoru. Jo? Proto vlastně můžeme očekávat od té grafické karty značně vyšší výpočetní výkonu. Tak, tady je porovnání nějakých starších karet s nějakou i7-čkou 6-jádrovou. Takže když se na té 6-jádrové i7-čce zapne hyperthreading, tak tam vlastně můžete paralelně provozovat maximálně 12 vláken. Všechna vlákna nad tím už hrobou, že se musí přepínat. Tady bez problémů můžete provozovat 512, samozřejmě můžete provozovat více, ale musí to být samozřejmě potom už střídáno, že vlastně ten výpočet než jednotlivých jádrech střídáno. No a tady vidíte ten rozdíl v tom výpočtu, to znamená, ten rozdíl v tom je ten pořád. To znamená, ta karta vlastně poskytuje desetinásobný výpočetní výkon ve srovnání s tím, co poskytuje ten český jádrový Intel. Tak. Je tady taky ale vidět i ta propustnost těch dát, to znamená, propustnost dát je tady taky žádný vyšší, žádný propustnosti dát. Čili tady vlastně jste schopni protáhnout mezi tím procesorem pamětí nějakých 26 GB za vteřinu, tady mezi tou pamětí a procesory můžete protáhnout vynásobit. No a tady už je ten pohled na tu grafickou kartu tím, kudá programátorský rozhraní. Na ty grafické karty se díváme jako na sadu multiprocesorů. Multiprocesorů proto, že každý ten multiprocesor obsahuje další sadu procesorů. Jo? Čili je to v podstatě jako ty sada multiprocesorů, které jsou v té grafické kartě implementovány. A já říkám, že to bez ohledu na to, jaká to je architektura karty. Prostě my k tomu přistupujeme jako k tomuto pohledu, čili seznam těch multiprocesorů. Vy potom pouze podle ceny poznáte, že vám tam asi výrobce přidal další a další multiprocesory. Takže potom v tom popisu té grafické karty, kterou si kupujete, uvidíte vlastně, že tam je implementováno tolik a tolik CUDA multiprocesorů. Tak, jinak uvnitř samozřejmě je sada několika procesorů, záleží na té architektuře, kolik tam je, to znamená, vidíte ty procesory v jednom multiprocesoru. No a jsou tam samozřejmě u každého procesoru musí být registry a musí tam být nějaké vyrovnávací paměti. Jo? Jinak ta hlavní paměť, ta je mimo ty procesory. To bylo všechno po tam obrázku, bylo to i tady. Hlavní paměť je mimo ty ketelůčka, stejně jako tady. Hlavní paměť je mimo ten procesor. No? To je takhle. Takže i tady vlastně ta hlavní paměť je oddělená od té výpočetní jednotky. To je vlastně další údaj, které grafické karty uvedeno, jaká paměť tam je a kolik tam ty paměti na té kartě máte. Tak, čili toto je takový ten obecný pohled na architekturu CUDA. Takže když potom se uzkoušíte ptát, abyste popsali architekturu CUDA, tak se vlastně jedná o to, že se díváme jako na sadu multiprocesorů, kde je každý ten multiprocesor, procesory, registry, sdílenou paměť a je připojen k té hlavní paměti té grafické karty. Tak. Čili tady říká ten popis, co jsem teďka vlastně říkal, to znamená, tohle je slovně to, co jsem vlastně teďka
konkrétní architektury, to je ta firmy, která byla sestavena v roce 2010. A tato architektura, tedy jeden multiprocesor, vypadá tak, že obsahuje 2x16 procesorů. A vedle toho obsahuje ještě 4 pomocné procesory, které slouží pro transcendentní funkce, to znamená a podobně. To znamená, pokud byste potom samozřejmě používali nějaké genometrické a jiné funkce, tak ty se potom počítají na těchto pomocí jednotkách. Což samozřejmě si ten výpočet trošku brzdí, ale zase vzhledem k tomu, že převažuje výpočet klasických matematických vzorců, no tak hlavní výkon je soustředěn tady v těchto výpočetních uzlů. Tak, těmhle dvěma polovinám říkáme tzv. Half warpy, to znamená, tady to je jeden warp a druhý warp, to znamená, to jsou vlastně ty dvě části, ten warp je v podstatě použít jako terminus technicus výrobce, takže to jsou tzv. Půl warpy, či half warpy. A tyhle ty warpy fungují tak, že mají na sebou pouze jeden instrukční dekoder, to znamená, tady je jeden a tady je druhý instrukční dekoder, to znamená, tohle je takzvaně architektura single instruction multiprocessor, SIMD, čili architektura se říká SIMD. Jedna instrukce ve více vládnách. To znamená, předpokládá se, že stejný kód bude pro všechny vládna, které by tam dává. Tudíž vlastně dochází pouze k jednomu dekodování té instrukce a ta instrukce se rozsype do všech těch procesů. Vlákna potom vykonávají stejný kód. Proto to nemůže být i ify. Protože kdyby ta vlákna vykonávala různý kód, tak by to znamenalo, že by se muselo v podstatě vždycky dekodovat nová instrukce pro to vlákno, které se té věci if vybírá jiným směrem. Jo? To znamená, je třeba eliminovat ify, aby opravdu ta instrukce, která se dekoduje, posloužila pokud možno co největšímu počtu početních jader. Když bude každá instrukce sloužit individuálně, každému jádru zvlášť, tak samozřejmě se to 16x zpomalí. A celá výhra paralelismu je v háji. Takže proto se tam teda nemají používat ty ify. Čili nevadí, když je if třeba na začátku, když je if na konci, ale nesmí ten kód mít ify uprostřed a ubírat se v každém jádru jinou větví. Takže tady se předpokládá tedy, že ten dekoder nasype instrukce do jednoho half-warpu, druhý dekoder do druhého half-warpu a v okamžiku, kdy tam dojde na nějakou transcendentní funkci, tak tu transcendentní funkci spočítají tady ty pomocné procesory. Tak, tady potom vidíte ten popis. Každé to jádro obsahuje dvě výpočetní jednotky. Obsahuje floatovou jednotku a intovou jednotku. Tak, čili uvnitř jsou dvě paralelně pracující jednotky, každá z nich dokáže vlastně zpracovávat buď výpočty do floatech nebo intech. Tak, ten zbytek to je v podstatě pouze technická informace o tom, kolik čeho tady kolem máme. Tak, to je popis té firmy architektury. Vy u zkoušky potom, když se vám budu ptát, jak jsme poslali nějakou architekturu firmy nebo následníka, čili pokud se podíváte na nějakou novější architekturu, na Keplera nebo na Maxwella, můžete mi tam popsat nějakého následníka, anebo na tu architekturu firmy. No, čili ty další architektury jsou podobné, mají tam více jednotek, ale v zásadě je to se stejné. A nic nového tam vlastně nepřináší. Tak, zjednodušené schéma té firmy architektury je vidět tady na obrázku. Chybí tam teďka ty dva zelené stadiony. To znamená, tady to se sypali trošku rozuměji, to znamená, tady jsou ty dvě fronty instrukcí, sada registru a teďka tady je 16 jednotek celočíselných, 16 floatových, to je ten jeden zelený blok 16 procesorů. Tady je druhý blok těch 16 procesorů, každý z nich se obsahuje 16 a 16 celočíselných nebo floatových jader. No a tady jsou ty 4 pomocné procesory. Takže toto je zjednodušené schéma. Tohle to mi taky samozřejmě stačí pro popis té architektury. Čili není třeba tam malovat ten stadion zelený, protože tady v podstatě tohle to žádnou informační hodnotu nemá. Toto je oficiální prezentace jako by firmy NVIDIA, ale pokud to chceme nakreslit technicky, spokojíme se klidně tady s tímhle tím zjednodušeným schématem, protože když tady napíšu 16x, úplně to stačí, nemusím malovat 16x. Takže potom tedy u zkoušky byste měli být schopni tu architekturu popsat, nebo nějakou následníka.
Tak, a teďka už se dostáváme k té části, která je pro nás programátory důležitá. To je organizace paměti. Grafická karta tvoří v tom počítači samostatné zařízení. Pro všechny ty knihovny a funkce, které jsou navrženy v té půdé architektuře, tak pomocí slovíčka device je označovaná ta grafická karta a pomocí host je označována ten počítač, ve kterém ta grafická karta je uložena. Takže tyhle ty dva technické termíny, host a device, budeme používat a budeme je potom dál v těch funkcích vídat, když se budeme třeba hovit překopírování paměti z grafické karty do počítače a zpátky, bude tam vždycky uvedeno host, device, a podobně. Tak, čili tyhle klíčové slova jsou potom důležité v architektuře a popisu těch funkcí. Já už neříká se tomu grafická karta, říká se tomu device a počítači se říká host. Tak, takže tam jsou dvě paměti, to jsme si ukazovali před chvilkou. Grafická karta má svoji paměť a počítač má taky svoji paměť. Samozřejmě ty procesory si sahají do adresního prostoru té paměti, který jim je přisouzen. To znamená, hlavní procesor si leze do té hlavní paměti toho počítače a multiprocesory té grafické karty si sahají do té dynamické paměti na tom grafickém adaptéru. No a proto vlastně tady vzniká problém v tom, že při tom výpočtu je potřeba vždycky ta data přenést do té grafické karty a výsledek se vyzvednout. Tohle je v podstatě takové to úzké hrdlo toho výpočtu. To znamená, my tady musíme ta data přenášet tam a zpátky, což vlastně zdržuje. Takže pokud chceme ten grafický výkon využít, potřebujeme tam přenést data, udělat s tím co nejvíce práce a vyzvednout si výsledek. Když budeme chtít průběžně kontrolovat, jak vypadají ty výsledky a vracet to tam zpátky, tak samozřejmě ten paralelismus zabijeme. Jo? My samozřejmě budeme dělat velice jednoduché operace, takže my se nebudeme zabývat tím, jestli nás to zdržuje nebo ne. Ale ve skutečnosti, když potom potřebujete opravdu dělat nějaké intenzivní výpočty, tak je třeba opravdu přenést tam ty data a nechat tam počítat, co nedělá. A prostě vypadat to sledují. Tak, čili postup výpočtu je potom popsán tady na tomto obrázku. Samozřejmě tady je krok 0, to znamená, musíte vypočítat, musíte se naučit Cčko a můžete se pustit do práce. Takže krok číslo 1, když už vlastně máte napsaný program, tak v tom programu ten první krok musí být ten, že tady je krok číslo 1, musíte nakopírovat data z hlavní paměti toho počítače, čili víte, že host je na tuto vodorovnou čarou a device je pod tou čarou. Takže musíte první krok nakopírovat ta data do té grafické karty. Krok číslo 2, ten máme tady. Procesor vydá pokyn ke spuštění výpočtu. Jo? Čili vy tam vlastně nakopírujete data, součástí těch dat je ten kód, který se má vykonat. Tady dáte vlastně příkaz k tomu, aby se ten výpočet spustil. A pro číslo 3 probíhá zde ten samotný výpočet. Až ten výpočet skončí, tak se vlastně data uloží do té paměti toho grafického adaptéru, toho device. A vy si to v kroku číslo 4 musíte nakopírovat zpátky. Jo, čili tady je komplikace v tom, že ta paměť tady není sdílená. Samozřejmě výrobci postupně směřují k tomu, aby ta paměť byla jedna, protože to překopírování a tahání po té sběrnici je bez dat. Takže samozřejmě snahou je dospět k tomu, aby ta paměť byla sdílená, ale zatím vzhledem k tomu, že ty architektury těch systémů jsou naprosto odlišné, tak se to ještě pořád nedaří. Ale samozřejmě Intel, když má třeba svoje device, svoje grafické akcelerátory, tak už samozřejmě k tomuhle tomu integrování těch pamětí směřuje. Na, že si koupíte paměť počítače a máte tam vlastně v tom procesoru i tu grafickou část a využívám to jednu paměť. Takže tamto kopírování přece jenom je zlepšeno. Ale tady u těch NVIDIA které jsou přece jenom architekturou odlišné, tak se to s tím procesorem ještě nedá sloužit. Čili ty adresní prostory nemůžou být totožné. Tak, to znamená, tady jsou tedy ty čtyři kroky, které musíte vlastně vždycky provést. To znamená, musíte si připravit ta data, přenést si je tam, aktivovat si počet, počítat si na dokončení a přenést si data zpátky. Proto to spočívá vždycky v tom, že než ta data přenesete, budete si muset alokovat paměť i v té grafické kartě.
A v okamžiku, když si data přenesete zpět, tak se musíte pamět potom ty grafické karty uvolnit. Jo? Čili přibude tam trochu práce v tom, že bude třeba se starat ne o paměť v tom počítači, ale i o paměť v té grafické karty. Čili bude tam trošku více práce s těmi daty. Tak, to je postup toho výpočtu. Tady to máte potom popsáno k tomu obrázku, takže to se potom můžete projít. No a tady je pár slov k tomu, jak dosáhnout lepší efektivitu. Všechno to chce zvědět znalosti, to znamená, když se jdete do závodního auta, tak samozřejmě nevyhrajete velkou cenu, musíte si to naučit. No a i tady, pokud dostanete výkonnou grafickou kartu, musíte se ji naučit používat, abyste s ní vyžívali maximum. Ale to nebylo nic z toho, abyste to používali. Můžete se své závodní autě, můžete použít grafickou kartu, bude v podstatě nějakým způsobem vždycky využitá značná část toho výkonu, když ne maximum. Tak, čili krok číslo jedna, to jsem tady zmiňoval. Pokud chcete opravdu využít maximální výkon, musíte minimalizovat transfery mezi hostem a device. A musíte minimalizovat i přesuny těch dat mezi grafickou kartou a počítačem. Čili ideální stav je přenést to pouze dvakrát, jednou tam a jednou zpátky, jo? Čili pouze to přenosí. To je ideální stav. Tak, GPUčko je designováno či navrženo pro intenzivní výpočty. Takže pokud chcete opravdu získat ten výpočetní výkon, musíte tam dát dostatečný počet výpočtů. Dlouhé výpočty, no? Dlouhé vzorce, řešení polygotu, nějaké opakující procesy a podobně. Tak, čili kdybychom našli, tak GPUčka, ono to neplatí pro NVIDIA, tak GPUčka, která mají sdílnou paměť na boardu, tak jsou samozřejmě lepší. Takže ta platforma, kterou samozřejmě navrhuje NVIDIA pro ty auta, tam je vlastně ARM a jejich GPUčka, tak ta architektura už navržena tak, aby tu paměť sdílenou měla. Jo? Čili pokud se podíváte na ty jejich platformy, které jsou třeba používané v těch Tesla autech v podobně, tak tam se vlastně využívají procesory, které mají adresní prostor společný s těmi GPUčky. Ale klasická grafická karta s intelátem nemá. Nebo klasická grafická karta v počítači s intelátem. Tak. Pokud se používají nějaké intenzivní datové přenosy, tak je dobré použít potom pipelining, to znamená, je možné tam nechat test kontinuálně a vedle toho počítat. To je trošku náročnější. To se používá třeba při zpracování videa nebo nějakých sekvencí dat, pokud tohle dat nebudeme, jo? Ale je možné vlastně paralelně přinášet data i paralelně počítat. Pojď se to připravit na obou stranách vlastně ten datový tok. Tak, teď mám redukovat divergentní vlákna, to co jsem říkal, to znamená, je třeba se vyhnout těch pixelů. Pokud vlastně budete mít vlákna, kde každé pojede, že se to bude třeba switch, to je vůbec nejhorší. A teďka ten switch bude mít 15 volt. Tak každý ten vlákně pojede jinou větví, tak to je vlastně to, co té grafické karty vůbec neprospí. No. A ten výsledek bude tragický. Čili je třeba redukovat ta divergentní vlákna. To má vlákna, která se ubírají jinou větví toho kódu. No, to je třeba to v tom není. Čili rozhodně lepší třeba nějaké vlákno raději zrušit nebo zastavit, než aby tam brzdilo ty ostatní. No, raději nějaký úzel nevyužít, než ho bude brzdat. Tak, no a potom to, co se bude bavit za chvilku, navrhnout optimální břížku těch vláken. Vy nebudete navrhovat ta vlákna jako počet, když jsme dělali nějaký paralelní výpočet třeba toho třídění, kde jsme řekli, kolik těch vláken chceme. Tady budeme se ta vlákna definovat v takzvané břížce. Co to je tam příška. No a je samozřejmě třeba nějaký způsob ten problém, když by ten břížky napasoval. Tak, tady jsou třeba ta programátorská rozšíření. Obecně ta CUDA dneska je dosažitelná prakticky pro většinu běžně používaných programovacích jazyků. Nás samozřejmě nejvíc zajímá to C++, ale kvůli matematiku a dostupnosti různých matematických novin je pořád podporovaný a bude podporovaný program, kterému se nevěhneme. To je vlastně jeden z těch první programovací jazyk. To jsme někde v 50. letech. OpenCL, Java, Python a tak dále. Co nás zajímá,
i tady ten kód toho vlákna bude nazýván kernelem. Takže tady se bude nazývat tím slovíčkem kód, který poběží jednotlivých vláknem. Pro spouštění vláken je tady rozšířený ten jazyk o trojící závory. To znamená, tady se vlastně učí název toho kernelu tím jménem. Tady budou normální parametry, to znamená, že jste si odmysleli, ty máte závorky uvnitř, je to vlastně normální volání funkce. Akorát, že tady v těch učených závorech budeme dávat rozměry ten řížky. Tak, a protože v tom přečkovém kódu bude muset být současně kód pro tu grafickou taktu i kód pro ten přečkáč, tak je třeba odlišovat, který kód má složen v kterým přikladači. Takže pomocí slovíčka device je asi jasné, že to bude kód, který bude potřeben výhradně pro grafickou kartu. To znamená, překladač vygeneruje tento kód tak, aby ho mohla provádět grafická karta. Čili nebude to strojový kód procesoru Intelovského. Tak, host, to je jasné, to znamená, host, to je kód pro ten počítač, takže to bude vygenerován strojový kód pro písničko. Já už tohle rozděluje ty dvě platformy a tohle dvě platformy spojuje. Takže když vy potřebujete aktivovat ten kurze, tak vlastně musíte mít funkci, s kterou spustíte z toho hlavního procesoru na ty grafické karty. Předáte špatně do toho obrázku, do toho kroku 2. Tady ten krok číslo 2 byl okamžik, kdy odsud se musí nastartovat ten kód té grafické karty. To znamená, tahle ta funkce, která se tady startuje, tak vlastně tady musí být známá a tady se musí spouštět. Proto tady ta funkce má označení global. Jo? A to budou ty naše kernely. Takže já se vrátím tady zpátky do řece. Čili tím slovíčkem global budeme označovat kernely. Takže to je funkce, která se startuje z písmička. To znamená, je dostupná, jako by to bylo host, ale provede se, jako by to bylo device. Jo? To global, který říká, že to je na obou stranách. Takže tímhle slovíčkem bude označovat ty kernely. Totéž je možné vlastně potom mít i pro proměné, tohle potřebovat tam nebudeme, ale je to tak možné taky definovat. Můžete mít proměnou, která bude čistě pro device, můžou to být konstanty a můžou to být pro prvky, které jsou vznikny ze sdílené hromadky grafické karty. S tím naším pracovat nebudeme, my si vystačíme s lokálními proměnami, případně s autovanou komentí přes nás malo. Tak, kvůli nějaké unifikace dat zavedli rozšíření jazyka, pouze přidali datové typy a trošku je pojmenovali jednotným způsobem. To znamená, místo abychom používali třeba unsigned card, tak tam mají vlastně definovaný úkaz. Card dostává stejný. Dále tam mají int, místo unsigned int, tam mají two int a podobně. Takže je tam definována tahle sada typů. A protože grafické karty slouží k tomu, aby zpracovávali obraz nebo i případně 3D objekty, tak jsou u těch našich typů přidány další typy, které mají u svého jména příponu 1, 2, 3 nebo 4. To znamená, když si vezmete třeba typ int 3, tak to bude struktura, která v sobě obsahuje 3 inty a ty inty se budou nazývat x, y a z. Když si vezmete třeba z UCHAR 2, tak tam bude v podstatě uvnitř toho pouze x a y. Kdybychom si vzali nějaký třeba short 4, tak ten short 4 se bude obsahovat v té struktuře proměné položky x, y, z a dvojité v. Jo, to dvojité v se potom třeba používá jako alfa činu. Takže tohle jsou typy, které tam jsou standardně v té kudě a z těchto typů jsou tam vytvořené struktury. Ty struktury nesou tedy název k tomuto jménu 1, 2, 3 a 4, přičemž k těm položkám se dostanete přes x, y, z a dvojité v. Takže pokud chcete přenášet třeba barvy RGB složky, tak budete, že se to x, y a z použít jako tři barevné složky pro nějaký obrázek, nějaký pixel. Takže tohle to bude sloužit pro přenos třeba barev. Používá se většinou to zaokrouhlení na ty čtyři položky, protože ten procesor samozřejmě více vyhovuje, že to zaokrouhleno
na nějaké násobky cítitého bytu. Takže když třeba používáte přenos barvy, tak si tam dáte char nebo uchar 4, čímž se to bude zaokrouhovat vždycky po 32 bytech. Ale zase mi stačí samozřejmě uchar 3. Tak, ještě potom pro definování té mřížky je tam jeden typ vyhrazený, ten se jmenuje Dimension 3, ale je to v podstatě jenom převzatý typ Unsigned Int 3. To znamená, mřížka těch jader se bude potom definovat i možná to pro rozměrná, bude to být více měr, bude rozměrná víc ve většině případů, takže Int 3 slouží potom pro definici té mřížky. Tak. Tady potom vidíte vlastně, jak se dostáváte k těm jednotlivým proměným uvnitř struktury. Klasická struktura. Pouze jsou standardizovány ty názvy tak, abyste viděli, že když tam máte čtyřku, tak se dostáváte na to support. Když máte dvojku, dostáváte se na dvě. Tak. Předefinované proměny. Tady bych mohl skočit možná ten obrázek, který je tím, a vrátit se potom stranu zpátky. Mřížka musí být, prosím vás, vždycky, nebo ta vláta musí být organizovaná na mřížce. Ta mřížka musí být vždycky poštrapcována v obdelníku. Takže ta mřížka nemůže být rovnaný kruh a podobně. Vy ten problém, který máte, musíte vždycky dostat do nějaké mřížky. To si myslím, že celkem jasně i mapuje třeba z grafický obrázek. Nebo nějaký problém, zobrazování a podobně. Takže většina těch grafických problémů se pokrývá jakoby nějaký oddělení. Takže to je ta mřížka. A ta mřížka je rozdělena na menší části. To znamená, celá ta mřížka se rozděluje na bloky. Takže ty bloky uvnitř jsou označené tady tlustou čarou. To jsou jakési menší části té mřížky. A uvnitř těch bloků už potom ty jednotlivé čtverečky jsou ta vlákna. Jo? Čili vy neříkáte, že chcete zkusit to vlákno. Vy řeknete, že chcete zkusit kolik vláken, kolik se vleze do té mřížky, která se skládá z tolika bloků a velikost daného bloku je to určitě kolik. Jinak prosím vás, nemějte třeba si dávat pozor, že nesmí překročit tady počet vláken k jednom bloku přes 1000. Je tam limit, že nesmíte tady dosáhnout 3000. Maximální rozměr většinou tady, když jste schopni dosáhnout 32x32. Pak už to musíte skládat za sebe. Čili nedá se celý problém pokrýt jedním blokem. Musíte vytvořit mřížku a mřížka se musí složit z těch bloků. Tak, čili toto je to rozdělení těch vláken na ten problém. To znamená, vy vlastně jakoby vytvoříte takovouhle síť pravidelnou a tu napasujete na ten váš problém. A teďka ten váš problém se bude řešit částečně vždycky těch jednotlivých vláken. Pokud bychom si toho představili, že to bude nějaký obrázek, no tak každé to vlákno může zpracovávat jeden pixel toho obrázku. Jo, pokud to bude matice, tak to vlastně může být jeden prvek té matice. Čili jde o to, abyste efektivně pokryli ten problém adekvátním rozměrem té mřížky. No, čili nemá smysl, aby třeba ta mřížka byla třeba třetinová ve srovnání s velikostí matice. Máte nějaký různé matice, udělat tu mřížku stejné velikosti. Takže potom, když se v téhle mřížce potřebujete orientovat, tak vlastně každé vlákno potřebuje v té mřížce znát svoji pozici. A v pozici si vlastně každé vlákno zjišťuje pomocí globální proměny. Čili máme tam čtyři globální proměny. Je tam grid dimension, což je, když tady jste zase zpátky tu stránku, grid dimension je vlastně unsigned int 3, to znamená, je tam xyz, takže ta mřížka může být prorozměrná, či něco je plocha, může to být vrstvené na sebe. Ale pořád to nějakým způsobem nezvyšuje počet vláken bloku, ne, pořád 1024. Kdybyste chtěli 32x32, tak nebude. Musíte zredukovat rozměr xyz, abyste mohli navýšit zavěr. Tak, čili grid dimension je první globální proměna, která říká, ve kterém bloku se vlákno nachází. Pak je tam block dimension, který říká, jak velké jsou ty bloky. Pak je tam ten index, to je pozice uvnitř toho bloku, a pak je tam block index, a ten index, block index říká pořadí toho bloku, který říká. Tady je řečeno, kolik bloků je ve směru x, kolik bloků je ve směru y,
epsilon, blok index říká pořadí toho bloku ve směru epsilon a ve směru x, blok dimension říká, jak je velký každý blok, všechny bloky musí mít stejnou velikost. Jo, že není možné mít bloky různé velikosti, všechny bloky musí mít stejnou velikost. A pořadí toho vlákna uvnitř toho bloku je proměnné ve finte. To znamená, každé vlákno vidí tyhle ty čtyři proměnné jinak. V podstatě grid dimension, block dimension vidí všechno vlákna stejné, protože je jsou takhle stejné řízce. Ale thread index a block index, tyhle ty dvě hodnoty jsou v každém vlákně jiné. Jo? Čili jsou to globální proměnné, ale když jste v těch vláknech. Takže vy potom z toho můžete snadno zjistit, pro který bod toho obrázku má to vlákno pracovat. Jo? Čili vy vlastně musíte zjistit pozici toho vlákna. To vlákno se soustředí právě na ta data pouze v tom bodě, který je tomu vláknu určen a provedete ty výpočty. Takže když potom potřebujete spočítat pozici x a y, třeba tady tohle toho puntíku, no tak v podstatě víte, že thread index je 0, 1, 2, block index je 0, 1, 2, takže se dosadíte ty příslušné hodnoty. Rozměr toho bloku je znám, to znamená tady to je 3x3, no a to samé ve směru y. Jo? Musíte si spočítat, že si vezmete pozici toho vlákna plus kolikátní bok to je. Čili tenhle výpočet se tam bude omývat kvůli dokola, každý vlákno z začátku spočítá svou pozici v tom problému, v tom obrázku nebo v tom matici, v tom vektoru a podle toho se vytáhne z těch dat ten příslušný prvek, který zpracuje. Takže vy musíte pokrýt vždycky ten problém s tom hřiškou, protože hřiška je v podstatě nějaký sítrný tvar těch vláken, kde určujete libovolný počet, musíte to zorganizovat. Takže musíte vám pokryt ten váš problém. Tak. Čili tady pokud jste organizace, tady vlastně, když to je dvourozměrná hřiška, tak si vystačíte s tímhle počte. Kdyby ta hřiška byla třírozměrná, tak vám tady přibyde Z a dosadíte pouze Z, Z, Z. Jo? A můžete pracovat třeba s třírozměrnou maticí. Tak. Programátorské rozhraní. Těch funkcí tam jsou desítky, ale pro tu základní práci, kterou budete potřebovat ve cvičení, nám úplně stačí těchhle pár funkcí. Tak, reset to je jasné, to znamená uvádí to zařízení do nějakého prvotního stavu. Většinou není potřeba, pokud tam člověk neměl nějaké problémy s alokací paměti, nepřetečenou paměť a podobně, tak tady většinou žádný problém nehrozí. Tak, device synchronized, to je potřeba vždycky provést na konci výpočtu, které je potom synchronizace dat, které si vlastně může přeposílat ten rozhraní CUDA s normálním pracovním prostorem počítače. To znamená, tady se potom vlastně můžou přenést data, která se třeba paní tisknou pomocí kredy odkážena. Tak, poslední chyba se získá pomocí BIPA. Error, na to je třeba si dávat pozor, protože když provedete nějakou operaci, měli byste tu chybu otestovat. Když se potom v tom programu zdá, že nic nefunguje, tak všech to vážně hledá, kde je chyba. Znamená, je třeba při všech alokacích, při všech kopírováních a při spouštění kernelu kontrolovat poslední chybu. Já už se ta chyba nekontroluje, no, tak pak se vážně hledí do bodu, kde je problém. No? Takže tady tomu, co to třeba kontrolovali, ta chyba se dá z toho čísla přeložit i na řetězem. No, to už samozřejmě vypovídá asi více o tom problému, který nastal. Tak, pak je tady CUDA malloc a CUDA free, to odpovídá tomu klasickému tečkového malloc a free, akorát, že CUDA malloc a CUDA free alokují a uvolňují paměť té grafické karty. Jo, čili budete potřebovat vždycky mít k dispozici dva pointery, nebo dvě vlastně takové struktury. Jedna bude alokovaná v počítači a druhá bude alokovaná v té grafické karty. A pak se tam musí přenést data. A pro ten přenos dat tam slouží funkce CUDA memcopy. Tak, u toho CUDA memcopy je potom potřeba určovat směr a taky správně seřadit ty ukazatele. Čili první parametr vždycky bude ten cíl, druhý parametr bude zdroj, pak tam bude všechno, kolika přinášíte, bajte. No a čtvrtý parametr bude jedna z těchto dvou hodnot. Buď přinášíte data z hostu na device, anebo z device na
No a od nějaké verze bude Capability 2.0, to je Compute Capability, tak dneska už jsme na nějaké 5.6, tak tohle to byla první verze, která podporovala Print, protože normálně vlastně ta grafická karta, byť je grafická, tak nemá vlastně výstup žádný. To je prostě odsouzené jako mikropočítač, že nemá žádný display, pásnice a podobně. Takže byť je grafická, byť je na ní připojen monitor, tak neumí Printem nic zobrazit. Jo, teda to se musí přenést do PCčka a pak to může dojít k jejich zobrazení. Tak, čili, tohle to bude vlastně celé programátorské rozhraní, které budete posílat té práci s Procurou. Takže nebudeme tam dělat žádné komplikovanosti, co se týče nějaké synchronizace těch vláken a podobně. Vystačíme si v tom našem základním kurzu tady s tím. Pak jsou tu další předměty, které se zabývají tou grafickou kartou podrobněji. Které mají nějaké paralelní počítání, případně v magisterském formátu o tom systémy a podobně. Tam se s tím potom počítá trošku více. Ale tady jsme na základním kurzu, takže jenom podívat se, jak se s tím zacházíme s počítačem základní kurz. No a tady už máte nějaký triviální příklad toho, jak se s tou grafickou kartou vlastně zachází. Takže otázka kódu. Nejdříve si vždycky musíte vytvořit to jádro, ten kernel, který bude vlastně představovat kód pro tu grafickou kartu, pro kód toho jednoho kernelu. Takže vy se musíte teďka myšlenkově zbavit toho, že obrázek je oddělený, který se musí projít řádky na slunce. Vy si musíte teďka vyknout, že ten problém, pokud budu, se musí rozpadnout na atomické problémy. Takže ten problém se potom musíte rozpadnout na mnoho malých částí, ve kterých se zbavíte ifu a prostě vypočtete ty úkoly, které jsou v těch jednotlivých bodech. Takže musí z toho vzniknout ten paralelní, masivní paralelní. Tak, čili, tady je ukázka toho, že když chci vytvořit kernel, musím tam použít klíčové slovo Google, tím vlastně označím následující kód funkce jako ten, který bude sice prováděn v grafické kartě, ale volá se z počítače, volá se z toho hostu. Tak, předávám teda normální parametry, to znamená, že teda předávat pointy, předávat teda parametry a musíte si dávat pozor na to, jaké parametry předávat. Když předáváte pointy, musíte předávat ty pointy, které jste si alokovali pro toho hosta nebo pro ten deprotor device. Znači, tady se potom musí dávat správné pointy. Čili když tam předáváte ukazatel, musíte předávat na paměti, kterou jste si alokovali v té grafické kartě. Protože tak to děkoručko si nesáhne do paměti toho hlavního počítače toho hosta. Jo, takže tady potom pozor na předávání parametrů. Takže kernel vypadá jako úplně normální funkce, akorát musí být označen tím slovíčkem Globo. Tak, to nemá žádný modifikátor tady, tak je to automaticky předpokládáno jako host. Takže to host tam psát nemusíme. No a můžeme tu funkci toho jádra rovnou zavolat. Já tady nepřenáším tady data, kromě toho, že tady do toho v té ukázce předávám hodnotu 1.245.1. Tak, a tady se předávám tady data z toho indexu. To se pak můžete přeložit, ale můžeme přeložit. No, jediný rozdíl fungování toho kernelu je v tom, že se vlastně mezi tu kulatou závorku a název té funkce vloží ta produkce těch špičatých závorek. A tady se teďka určí rozměr bloku a rozměr mřížky. Jo, čiže tady v podstatě určíte rozměr bloku, rozměr mřížky. Tady tohle to bude blok velikost 1 a bloku bude 5. Jo, čiže to je ten úplně triviální případ. A tímhle rozměrný v podstatě není tady nic, co by vlastně naznačovalo, že nějaké oddělení nebo štrace. Úplně stupidní případ s pěti kernelů. Kernel z pěti kernelů. Tak, tady testuju, jestli náhodou nedošlo k chybě, pokud došlo k chybě, vypíšu, jaká chyba byla. A hotovo, bude dělat synchronized. Tímhle s tím zasynchronizováním dojde k tomu, že se tyhle výpisy objeví na obrazovce. No, čili tam ten výpis směřuje do nějaké mezi paměti a jakmile skončí výpočet, to znamená, jakmile tahle ta funkce doběhne, tady si věříme, že to doběhlo opravdu do pořádku, tak to vlastně synchronizací se tady dá zobrazovat. No, čili data se vám
vám tady nebylo nikdy zobrazovat průběžně. To se zobrazí až po té, co se to vlastně komunikuje na hlavě. Tak, čili toto je snad té teorii všechno. Jo, čili potřebujete k tomu několik funkcí z toho CUDA rozhraní. Potřebujete vědět, že vlákna se musí organizovat do mřížky. Mřížka se skládá v bloku a v blocích už jsou organizovaná vlákna. Musí to být čtverce nebo obdélníky a existuje omezení na velikost bloku. Jo, čili nemůžete pokryt jedním blokem celý problém. To, že je problém malý a stačí vám s vlákem, tak to samozřejmě bude malý, to se to nedá. No a potřebujete znát ty čtyři globální proměnné, které říkají pozici těch vláken té mřížce. Grid dimension, bond dimension, to jsou vlastně jakoby konstanty, protože pro daný problém jsou dané všem blokům a všem těm vláknům stejně. Liší se pozice bloku a liší se pozice vlákna uprostřed bloku. A to slouží potom v tom výpočtu té pozice. Takže to je vlastně celé. Tady ještě dobré znát ten warp size, protože je samozřejmě rozumné, aby velikosti těch bloků byly třeba násobkem toho počtu, kolik je těch warp size, máme většinou 32. Takže je dobré, aby počet těch vláken v tom bloku byl celistvým násobkem toho warp size, protože potom vlastně se ta vlákna postupně rozprostřou po celém tom procesory, on je jednom multiprocesor. Když budete mít třeba příkladu, že warp size je těch 32, když si vytvoříte blok velikosti třeba 10×4, tak je tam v tom bloku 40 vláken, tak je jasné, že 32 první vláken pokryje jedním průchodem celý ten multiprocesor, ale těch zbylých 8 už ten multiprocesor nedokáže pokryt a vytížit. No? Takže pokud chceme optimalizovat výkon, je dobré, aby vlastně velikost toho block dimension bylo násobkem toho warp size. Ale vzhledem k nějakým jednoduchým úlohám z obrázky, které budeme dělat, se tím zatížovat ještě nemusíme. Ale je to vztah jakoby toho, co jsem tady zmiňoval předtím, je třeba správně navrhovat, tady jsme se o tom bavili, co je tady, vyběr optimální mřížky, jo? To znamená, návrh té mřížky je třeba taky nějaký způsob trošku zvažovat. No. Tak, ale nás to tížit nebude, jo? To znamená, to je program, že kdybychom fakt chtěli to tak zatěžovat na maximum, tak bychom o tom začali co myšlet. Nám spíš bude pohodlí, jak ten problém rozumně pokryt těmi vlastně. Tak, to bychom teda měli tu dali. Já tam mám připravené zase příklady. Já jsem tady připravil teda nějaké čtyři základní příklady od úplně triviálního až po příklady, kde už se pracuje s obrázkem a s obrázkem se provádí nějaké situace. Takže si postupně ty příklady můžeme projít. Já samozřejmě to musím provozovat na svém počítači, musím to provozovat na nějakém počítači, tam se vzdáleně přihlásím. Takže já si to tady uvolním. Tam do čanku. Tak.
Tak snad natáčím všechno, že bude to prostě pustit do dalšího záznamu. Také na tom moje forum. Teďka pouští zdáleně na to stroji, někde tam nahoře, na čtvrtém patře, vzhledeším baráku. Všichni tam taky. Jo, čili máte tam zase klasický klips a dáte si tady zase info toho projektu s Makefilem. Jo, čili to vlastně potom uděláte normálně sami zase ručně. Já to teďka nechci vypostí, já jenom to si udělám, co se tady týká toho dávky, že to dáte. Takže máme tam připravené příklady. Takže jsou to příklady připravené čtyři, já možná hlasu tady tři nic vypadá, že to bude asi. Soubory, které mají příklonu CU, což je jako C-čko pro kudu. A bývá tam zvykem, když tam prostě C-čkonou C-kutový soubor pro toho hosta. Takže dodržuju tady prosím vás toho, že už ještě je příklon, které je zbydleno. Není to nezbytně nutné, jo? Ale je dobré si tohle rozdělit, tak abyste vlastně jasně viděli, co je kom pro grafickou kartu a co je pro vás, když to už potom požádáte. Takže tady se můžeme podívat na ten blok. Začneme třeba s tou kudou, ale myslím, že bychom mohli dobře vlastně hned oba ty dráky. Tak tohle se neprošlo. Tak se daří, no. Thank you.
mě dali zimní, zimní, co třeba dáte, i minulosti, smyšlí na to. Pustím na začátku, ale to jsem i ten byl včera, tak pak na tom jdeme na večer. Takže teďka bych tady mohl hledat program, který se bude jmenovat, udělat ten výkon, tak tady už vidíte ten výkon.
plátno se dokáže v té řížce jednoznačně identifikovat. Jo? Čili vidíte vlastně, že počet bloků je 2 a 2, a to se nemění. To znamená, všechna ta vlákna vidí stejnou architekturu té řížky. Velikost bloku je 3 na 3 a počet bloků v té řížce je 2 na 2. To vidí všichni stejně. Ale ta vlákna už vidí jinak svoji pozici uvnitř toho bloku. A jinak ji vidí i pozici uvnitř té řížky. To znamená, to je pozice uvnitř bloku, vlákna v bloku, a toto je pozice bloku v řížce. Jsou tam dvě souřadnice. Kde je blok a kde jste v tom bloku. Takže potom vlastně stačí vždycky vzít tady ten dvě souřadnice x celou silnou, vynásobit to rozměrem bloku, přidat tomu tomu hodnotu a máme pozici, jednotačnou pozici v té řížce. To znamená, to tam můžeme na silnou přidat. Takže když to ten plot rozměřil, můžeme to zkontrolovat tady, to znamená, tady si dáme kuda 1, a já tady přidám ten výpočet, abychom viděli, už to x, y, ten číslo. Říkali jsme, bude to vlastně pořadí vlákna, nebo pozice vlákna v tom bloku, takže to bude thread index, tečka x plus, a teď musíme zohlednit pozici toho bloku, ten číslo. To znamená, musíme k tomu přidat thread, pardon, index, no a protože ten blok má nejen svůj pozici, ale má svou velikost, tak to musím samozřejmě vynásobit tím blok size. To znamená, musím to vynásobit blok limita. Jo, čili to je ten výpočet, který jsem uchylil měl v té prezentaci. Jo, čili to je pozice uvnitř toho malého bloku plus teďka, který blok to je a velikost bloku. Tak. To samé můžu vlastně udělat pro epsilon. To se mohlo dělat popsat. Tam můžeme jít tam i souhrnice. Thank you.
vidíte tu jednoznačnou pozici každého toho vlákna uvnitřem řešky. To znamená, neexistují tam dvě vlákna, která by se nacházela na stejné pozici. Jo? Čili je to všechno rovnoměrně po celé té řešce. Tyhle čtyři proměny globální, které tam jsou připravené, tak vlastně vždycky určují pozici toho vlákna. Jo? Takže ta kůda zajistí to, že když vytvoří ta vlákna, tak tím do jejich lokální proměny usadí tu hodnotu, tak abyste vlastně viděli přesně tu pozici pro každé vlákno jinou. No, když se vlastně počítáte pozici a můžete to použít pro indexování celého obrázku. Tak, či to je první příklad, který vlastně slouží jen k tomu, abyste se podívali na tu hříšku. Můžeme teďka ještě zkusit tu hříšku zmodifikovat. Znamená, abyste vlastně viděli, jak se to projeví v tom výsledku rozdělení těch vláken. Takže tady, když se dokáží ta hříška, tak já tu hříšku tady můžu vytvořit třeba z vektoru. 3x2 a 2x3, jo, čili udělám v podstatě hříšku, která bude mít 3 bloky na šířku, 2 na šířku a každý blok bude mít obráceně a symetricky zase 2 na 3. Jo, čili tady potom vidíte v tom výpise, že bloky jsou 3 na 2, to znamená, že jsou 3 bloky vedle sebe nad sebou a každý ten blok obsahuje 2 vlákna vedle sebe a 3 nad sebou. Jo? Čili tady v podstatě si můžete sami určovat, jak uděláte rozdělení té hříšky a těch bloků v té hříšce. Čili ty vlákna musí být ukrát stejně to do rozdělkou. Takže toto je ukázka toho, jak se vlastně orientujete v té hříšce. Druhý příklad už ukazuje to, jakým způsobem tam dostat nějaká data. Tady ta otázka slouží k tomu, aby předal nějaké pole do té kdy a začít asi nějakou hodnotu vynásobit a selekci vezmu zpátky. Já bych se dívali na to, že data, která budou tam, tak se vlastně použijí, modifikují a přinesou se zpátky. Je to jednoduchý příklad, který přenáší pole. Pole má nějakou délku a bude se to pole, všechny ty prvky toho pole se budou násobit hodnotou, kterou si určíme jako třetím parametrem toho kernelu. Všimněte si, neexistuje tady žádná smyčka. Jo? To znamená, ten vektor se vynásobí celý paralelně. To znamená, vy tam vlastně přidáte vektor, on bude vynásobení všech prvků a vezmete si zpátky výsledek. Tady ta hodnota toho L tam slouží pouze pro orientaci, abyste vlastně viděli, jestli vám náhodou tam hříška nepřesáhla ten vektor, protože vám nemusí souhlasit s velikostí bloku a hříšky s velikostí toho vektoru. Čili pokud si představíte, že si děláte třeba sem hříšku, která se bude skládat z bloku šířky 10, tak to nebude vycházet samozřejmě jako celistvé násobky nikdy pro ten příslušný vektor. Jo? Takže tam příška musí být větší a ty kernely, které jsou za tím vektorem, za jeho délkou, tak už jdou mimo hru. Proto tady je tato podmínka. Spočítám si pozici toho vlákna v té jednorozměrné příšce, když je vektor, takže to je jednorozměrné hruce, a když ten index překročí délku toho pole, tak utíkám to ještě. Jo? To je to, co jsem říkal. Když to vlákno uteče na začátku nebo na konci IFEM, tak to nevadí, protože nebrzdí ta ostatní vlákna. Sice nevyužiju jeden procesor v tom multiprocesoru, ale je to lepší, když ho nevyužiju, než když tam je jako brzda. Takže tohle to na začátku nevadí, aby mohl následovat výpočet. No, ten výpočet je geniální, protože
musím mu tady alokovat příslušný prostor a musím tam data nakopírovat. A pak si je musím taky vyzvednout z pátky a je to třeba zpomínat volně. Jo? Čili proto to tady trošku je rozsáhlejší, než byste asi čekali. Ale zase třeba si uvědomit, že dvě třetiny nové kódu tvoří jen ošetřeníky. To znamená, vždycky z těch třech řádků jsou dva ošetřeníky. No? Čili tady v podstatě jenom z toho máme. Malo kopy, zavolám kernel, podívám se, jestli nevznikla chyba, kopy zpátky uvolním. No? Čili ten kód samotný je poměrně krátký. Všude ale vkládám do ošetření těch chyb. Takže tomu se prosím vás taky nevyhýbejte, ono to nechal problém, protože možná na první pohled nepřehledňuje, ale je potřeba to tam mít, abyste vlastně viděli, jestli ten proces probíhá dobře a v kterém místě to postavalo. Takže, tady vlastně přichází to pole, přichází to vyrobka a přichází tady určitě kuci násoby. Takže potřebuju si nějaký způsobem vytvořit břišku, takže si vytvořím, jak velký bude blok. Volím si nějaký rozumný násobek čísla 32, takže dám tam 128. No? Tak, čili teďka musím spočítat, kolik bloků delky 128 mi pokryje ten můj vektor. Pohledám nejvyšší násobek, který mi to pokryje. Takže tady spočítám ten nejvyšší násobek a vidím, kolik bloků potřebuju v téhle velikosti, aby to pokrylo ten vektor. Jo, samozřejmě ta mřížka bude ve většině případů asi delší, proto tam byla ta podmínka na začátku toho kernelu, aby ta vlákna, která sahají až za konec toho vektoru, aby nepracovala. Takže tady si spočítám tady počet bloků, které budu potřebovat. Vytvořím si tady pointer a alokuju si ho ale v té grafické kartě. Jo, čili pointer deklarujete stejně pro grafickou kartu i pro hosta, ale alokujete to tam jinde, to znamená ta hodnota toho pointu bude jiná. Jo? Čili to je jiný adresní prostor v jiném systému. Takže tohle vám vrátí zase nějaký pointer, ale platný pro jiný systém. Nakopírujete data. Tady jsem říkal, dáváte cílový pointer, což je tady ten kuda pointer. A tohle to bude ten pointer, kde jsou ty hodnoty těch čísel. Tady uvádíte delku, kolik té paměti je, to znamená, je to tolik prvků velikost kou, kolik bajtů se skopíruje do té grafické karty. A tady určuje ten směr, to je důležité, aby to párovalo tady z toho dvojící parametru. Takže když kopíruju memcpy host to device, tak tady vlastně tohle musí být ten host a tohle musí být ten device. Jo? Tak, volání kernelu už známe, to znamená, to je volání jako by nemání funkce, pouze mezi kulatou závorku a jméno vložím rozměr té mřížky. Takže už jsem si tady spočítal, že velikost toho bloku bude 128 a těch bloků bude, a teďka tady nějaké přísloví, co se spočítal. Tak, pokud to dopadlo dobře, tak si nakopíruju zpátky výsledky a tu paměť té grafické karty uvolím. No, takže v tom mainu asi bude třeba tady zapravit. Je tady triviální příklad, kdy do toho pole naskládám čísla pro nějakou adresnou podobnost. Vynásobím to všechno nepřesně vidí a podívám se na výsledek. Tak. Takže se přepneme tady do příkladu kuda 2. Tak, by se tedy mělo 200 prvků vynásobit od toho 3,14, což je 200 prvků má hodnoty od 0 do 199. Takže když to vám to zpustím, tak tady potom vidíte vlastně už ten výsledek, čili ty hodnoty 0, 1, 2, 3 a tak dále byly vynásobeny tím 3,14, takže to vlastně vidíme ty násobky toho čísla. Čili jediné cykly, které jsou, tak jsou vlastně pro toho hostu. Znamená, tady ten počítač klasický musí pracovat s těmi zkušenostmi, ale ten vlastně paralelismus té grafické karty už ty zkušenosti nepotřebuje. Znamená, tady už žádné zkušenosti nemáme, jo, v úboru. Tak nahoru, tak. Jo, čili tam v podstatě, jestli každé to vlákno řeší ten jeden prvek, samo. Tak. Tohle tady otázka, jakým způsobem se přinesou data do té grafické karty,
péče se přinesou zpátky. Jak se alokují, jak se dealokují. Takže ten postup stejný jako u klasického počítače, jenom je tady vlastně všude, navíc to slovíčko půda. Půda, mempoky a dál zase půda, mempoky a půda, který jo. Znamená, tady jsou potom akorátní funkce, zase půda a půda. Ale jinak to věci zůstává stejný. Alokují vám je dál, půjde, s tím používám. Tak, tady si myslím, že asi ten příklad je docela jasný, nebo je jasný a tady asi nemám co moc k tomu modifikovat, takže myslím, že to je docela dovolené. Jestli máte nějaký dotaz, tak se ptejte, prosím vás. Mám tam něco z toho, čouhá jako nějaká nejasnost. Tady prosím vás ještě vypisuju schválně to line. Aby vás to kliklo, na kterém řádku ta chyba je, jo, či tomto line je vnitřní makro cesta, které se tady vidí sem dávat, to není prosím vás číslo chyby, abyste nehledali na Google o tom, že vám to řeklo bylo 68 třeba, taková chyba neexistuje. To je chyba na řádku, jo, tady existuje, a potom je to vnitřní řádku, kde ta chyby došlo. Čiže mám tady dělat na ten line. Tak, tady bychom se mohli pokusit vyvolat schválně nějakou chybu, ale nebudu to pokoušet, času už moc máme. Tak, čili tohle byly takové základní případy a my se budeme hlavně ale zabývat tím, že si budete zkoušet pracovat s obrázky. To znamená, na tu práci s těmi obrázky budete používat knihovnu OpenCV. Takový krátký přehled udělal kolega Stavimo na svých stránkách. Budete z toho prosím vás potřebovat zhruba 5 operací. Vytvořit obrázek, zobrazit obrázek, načíst obrázek, vzít si pod obrázku a uložit pod obrázku. Jo? Čili prosím vás, to je OpenCV knihovny, což je obrovský gigant, vám bude stačit opravdu ten nezbytně nutný základ k tomu, abyste vůbec ten obrázek byli schopni. Vzít, uchopit, vzít si z něho vody a platit ty vody spát, to je celá. Jo? Čili na to se potom podívejte, co tady vysvětlovat nebudu, že to obecí buď už někde používali, nebo používat budete, čili snažím se synchronizovat s kolegy na používání té knihovny, tak abyste nepoužívali každý předmětu jinou knihovnu. Pokud to budete učit, tak se vám budou zjistit, kde měli, tak to znáte a nebudu vás s tím nového. Takže to teďka rozmalovat nebudu, asi to máte vy. Já se podívám na další příklad, ve kterém už používám. Takže podívejme se na příklad třetí. Tady si volím zůstala náhodně nějaký rozměr obrázku, protože by to bylo nějaké velikosti. Dále se tady pak volím rozměr toho bloku. Tady to postrádal tím tu hlavní myšlenku, že by ten blok měl mít nějakou velikost násobku 32. Tady v podstatě vypáčím blok, který je rozměr 20x40. Co nám dá tisíc vláken bloků, což teda úplně nekoresponduje s vlákem 32, ale to asi říkáme, že nemusíme. Takže tohle bude v podstatě použitá konstanta pro velikost obrázku, tohle bude konstanta pro velikost toho bloku. Takže těmito bloky potom musí pokryt ten obrázek. Je samozřejmě jasné, že tam příška bude úsledný větší, protože příška 40 nepokryje přesně tohle tu šířku. Jo? Bude tam něco přečuhovat. To samé to bude v té smysle ose, na sobě 25 mi dá nejvyšší, když je 325, takže samozřejmě zase tam říška prostě bude větší. Budete muset kontrolovat, která vlákna už jsou mimo obrázek a ta budou zahrývat. Tak, tady vypoužím teďka prázdný obrázek, dané velikosti obrázek bude barevný a naplním si ho, já jsem tam udělal nějaké barevné moire, to znamená tam přechod barev. Co si tady uděláte s vámi, to je na vás. Můžu to mít celé bílé, celé zelené, to je úplně jedno. Já jsem tam udělal nějaké moire a tam v podstatě vidíte ty překony, ty
prostě zvolí barvu a tu barvu dosadí do toho obrázku na příslušnou pozici X, Y a X. Prosím vás, dávajte si pozor, ta knihovna OpenCV, pokud je znáte, tak už na to zvykli, pokud ne, tak to je trošku matoucí to, že používá pozadní barev PGR. Jsme většinou zvyklí používat RGB, Red, Green, Blue, ale tam používají Blue, Green, Red. Takže je tam trošku problém v tom, že musíte si dávat pozor na pozadní barev. Začíná se modrou, končí se červenou. Je to jakoby vzhodu nohama. A vzhodu nohama mají ty souřadnice, souřadnice obrázku. Takže když budete sahat do obrázku na pozici nějakého bodu, ten bod je dán svými třemi složkami barevnými, tak musíte sáhnout jako Y a X. Trochu se to plete, kdyby děláme, budete dělat, pomoc se nevybarujeme, takže v podstatě bude potřeba jako vždycky ten bod zkoušet. Mnozí se to snaží vždycky obejít tím, že je švercový obrázek, fajn, jak se to s tom problému vyhne, ale je třeba se vypořádat s tím, že ne všechny obrázky na internetu jsou švercové. Musíte se hodně tady s tím problémem pořádat. Tak, čili tady zobrazím ten BGR gradient, to znamená zobrazím gradient od modré přes zelenou červené a zavolám si kudu a v té kudě v podstatě provedu pouze rotaci barev. V každém tom bloku provedu malou rotaci barev. Data se zpátky naskládám do obrázku a zobrazím. My ty data musíme dostat z toho obrázku do té grafické karty. A v počítači neexistuje vercová paměť. Každá paměť je lineární. To znamená, neexistuje obdélníkový nebo vercový obrázek. Existuje pouze souvislý dat. To znamená, všechno, co my chápeme jako nějakou pověznou matici, co chápeme jako obrázek, tak ve skutečnosti je pouze řada bajtů, které se musí roztekat na menší části, kterým potom říkáme řádky. Ale pořád je to jeden dlouhatanský řádek. Takže, když my chceme kamenní právě přenést do té grafické karty, tak si tady musím připravit pole. Já mám připravil si matici, to zbytečné, protože na kopii jste přinešli jenom pojitru na pojitru. Takže tady si připravuju pole, do kterého nasázím ty jednotlivé body. Takže současně, jak ty body vkládám do toho obrázku, aby si ho dokázal, s tím ty body vkládám do toho pole. A v tom poli si musím napočítat příslušnou pozici. To znamená, musím si spočítat, koliká to je řádek a koliká ty bod v tom obrázku to mám. Jednoduchý přepočet prakticky používaný. U nic to IMB nedělá nic jiného. Protože to IMB, když má tady dva parametry, tak se to uvnitř stejně musí přepočítat do toho jednoho pole. Takže ten obrázek uvnitř stejně představuje pouze jednorozměrné pole. Tak, či tohle to pole bude použito k tomu přenosu těch dat. Používám proto strukturu UCHAR 4. Řekl jsem, že používám pračku 4 kvůli zaokrouhlení na 32 bitů. Tak, no a zpátky, když mi přijde, to znamená, tady si říká, jak chci organizovat tu břišku, předám tady ten obrázek a když ten obrázek přijde zpátky, tak si z toho obrázku postupně vytáhnu ty body a naskládám je zpátky do toho obrázku. Čili vytáhnu z toho pole, vytvořím si bod té barevné kombinace, kterou chce to OpenCV. Jo, čili tady se střetává svět UCHAR 4, který chce CUDA, a střetává se tady svět toho OpenCV, který chce formát vůbec 3D. Takže tam uděláte nějakou třídu, která vám bude konvertovat na pozadí, jak si to tam úplně udělejte, bude to nejpřehlednější, pohodlnější. Já to tady nechávám ty světové podoby, abyste si ty dva světy uvědomili. Takže, ve výsledku potom dojde k tomu, že obrázek přijde, přijde jsem do toho ranu, tady mám to rané menší, tady přichází obrázek na formátu UCHAR 4, čili mám tam toho XYZ, BGR, dodržuju to pořadí těch barev. Princip je stejný jako do před chvilkou. Musím si tam alokovat paměť, ale musím si alokovat paměti dvě, protože v jedné mám ten obrázek, který mi přichází, do druhé paměti dostanu výsledek. Takže alokuju
dva. Teďka před to zběhli. Alkuju, kopíruju, volám Žižku. A zase kopíruju zpátky a uvolním paměť. Prostě nejčí tady potřebovat, jak paměti bude. Budete trovat se zvětšování, zvětšování, můžete už potom dvě paměti. Tak, no a samotné kernelu se provede, co je pro vás důležité, to je pro vás to, že si musíte zkontrolovat, jestli vám odstaje strom, nesáhá mimo obrázek. Takže tady tyto parametry, to je velikost toho obrázku. A pokud ta velikost toho obrázku přesáhne rozměry té křížky, ne, pokud velikost křížky přesáhne rozměry obrázku, tak to vláčno jde ze hry. Jo, čili co je mimo opis toho obrázku, tak vlastně vypadává. Zase ta podmínka je na začátku toho kernelu. Tohle to prostě vypadne ven a už to nevrzdí. Už to je tady vlákno, on už to nehraje rovně. Tady si vybírám tím známým postupem, jak jsem to do toho pole dostal, jak to v tom druhém systému musím z toho pole zvednout. Takže podle souřadí z toho bodu si vyzvednu bod toho obrázku. Tady provedu nějakou rotaci barev, co se tam děje, není podstatné. Podstatné je pouze to, že potom ten výsledek změnění ukládám zpátky. Takže já si vysvětlím ten bod, změním rotaci barev a vrátím to zpátky. Jo, čili tady potom vlastně budete vědecky provádět nějakou manipulaci s tím obrázkem. Budete třeba ten obrázek nějakým způsobem zvětšovat, zmenšovat, otáčet, jo, čili budete dělat výřezy, nebo budete vkládat obrázek do obrázku a podobně. Čili budeme pomáhat potom mít nějaké takové elementární operace s těmi obrázky. Tak, abyste si vždycky vlastně mysleli ten větší nebo menší problém pokryt tom mřížkou. Jo? Čili třeba zvětšujete obrázek, musíte si rozhodnout, jestli pokryjete mřížkou to cílové nebo to zdrojové. Jo? Čili musíte si prostě učit, co budete v tom problému pokrývat. Tak, čili tady vlastně, jak jsem řekl, důležité je pouze vybrat bod. Co se tady s tím bodem stane, není důležité. Vrátím ho zpátky a uvidím výsledek. Pokud tady můžeme někoho změnit, to znamená jenom si vás doplníme na bílou barvu. No,
teďka neprohazoval, prohazoval barvy, to znamená, že to se všechno vlastně, že došlo k prohození zelené a zelené barvy. Jo? Takže prohazoval se jenom dotažené složky. A vidíte, že to je to. Zase si můžete všimnout v tom kernelu, že tady nejsou žádné smíčky, které prosází ten obrázek. Jo? Tady si prostě každé to vlákno vezme ten svůj pixel, a ten svůj pixel se postará a vrátí ho zpátky, anebo ho může vložit do nového obrázku. Jo, pokud třeba dělat zmenšování obrázku, vezmete si dva obrázky, zprůměrujete barevné složky a je uložíte. To si potom budete zkoušet samozřejmě ve cvičení. No a poslední příklad, co tam mám, tak ten už provádí načítání obrázku. Samozřejmě se přesuneme na kuda 4. Tak, tady se budu vám představit nějaký obrázek. Komu už je hecuju, ne? Trošku je kravo. Co? Ne, jo, už to mám patřet líp. Tak ty jsou dále. Jaké míně? V České. V kůrech bych to nedal, ale... Ty bych už to nebyl. Tak ty... Vyrběh té moře. Zase jsme třeba vybrali. A voda stačí. Yeah.
chtěli podřít různým obrázkům, to přesně tomu případu. Jediné, co tady je navíc, tak je to, že ten obrázek si tady uměl nevytvářím, ten obrázek si načítám z disku. To znamená, tady jako argument jedna toho programu dávám jméno toho souboru, kde ten obrázek je. Jinou je poměrně inteligentní, takže je jedno, jestli načtete JPGčku, PNGčku a podobně, prostě si s tím jednoduše poradí. Tady se z toho musím vysotnout velikost toho obrázku, jsem si teď tam neurčil, už jsem si načetl z toho disku, takže musím se podívat, jak ten obrázek je velký, takže tady si vlastně zaznamenávám velikost obrázku. A pro tu velikost obrázku si musím alokovat dvě pole, které použiju pro ten přenos tam, tam a zpátky. Tak, to naskládání už tady známe, to znamená, když chci přeskládat data toho popisivý obrázku toho vektoru, musím celý obrázek projít, vyzotnout si jednotlivé body, udělat si z toho OpenCV formátu ten udělácký formát a uložit to do toho pole. Zavolám si to rangerské a zpátky ten počet je zase stejný, ale do toho je obrácený. To znamená, vytahuji si z toho pole to formátu udělácké, to PGR, převedu to do formátu OpenCV, vložím to do obrázku a obrázky oba zobrazuju. Další pokud mi dispozici oba obrázky, které si nepřepisuju, abych také měl na závěr oba ty obrázky v dispozici. Takže mám dva různé obrázky. Počkám si schválnosti. Čili tohle byl teda takový rychlý průlet tou technologií. Čili není třeba se toho, kdo se nás nějak obával, ale třeba se můžete akorát podívat předem, vyzkoušet si to rozpouštění, vyzkoušet si ten ensign, ten ekvič, případně jinak ta technologie je dneska vlastně i Linuxový distribuci integrovaná, to znamená, stačí si vlastně nainstalovat ovlač NVIDIA, musíte být NVIDIA, pokud ne, musíte se někde NVIDIA je, tady není, máme na všechnách, takže neměl být problém, čili je to na všech všechnách a potřebujete vlastně nainstalovat balíček NVIDIA Toolkit, to je ten překladač, který vlastně potom překládá ty integrace pro ten kód, který abych tady. Přemýšlím, kde je takové tam úklad. Ovladač NVIDIA Toolkit a ten Ensign, to je ten ekran ohnutý do toho NVIDIA, ale můžu to zase editovat čemkoliv. Jo, je to C-čkový zdroják, maximálně vám některé C-čkové editory budou dokazovat, že když přijímáte závorky, neodpovídají syntaxi jazyka. No, když neznají kudu, tak tomu samozřejmě nezabráníte, ale nevadí to ničemu, nevadí to ničemu, to se může editovat. Jo? Jenom tam budete mít nějakou poznámku, že tam nějaká závorka není. Když se šíříte, tak to musíte editovat opravdu čemkoliv. Takže to tedy asi z mé strany, aspoň té rychlosti, která se připomíná, která se znovu, což je všechno. Takže jestli máte nějaké dotazy, se ptejte.